Počasí na jedničku, uvolněná atmosféra a úsměvy na každém kroku. Ten, kdo včera večer dorazil do pivovarské zahrady v Českém Krumlově, rozhodně chybu neudělal. Krásy nočního Krumlova neočaroval jen diváky, ale i samotné vystupující. Miluju to tady. Jsem tady po páté v Českém Krumlově a v Praze. Mám rád ten čas před vystoupením. Učím se pokaždé, když sem přiletím. Stále neumím moc dobře česky. Umím říct... Dobrý večer. Bylo to dobré? Ne pro všechny byla broadwayská noc k poctě Leonarda Bernsteina vystoupením jako každé jiné. Například pro amerického dirigenta to byla vzpomínka na dobu, kdy byl Bernsteinovým žákem. Leonard Bernstein was my hero. Leonard Bernstein byl můj hrdina. Studoval jsem u něj dirigování od roku 1989. Naučil jsem se od něj spoustu věcí, vždy jsem ho velmi respektoval. Byl to skvělý učitel, skvělý skladatel. Byl něco jako moje rodina. Když už jsme byli v Českém Krumlově, neodpustila jsem si otázku, jak vystupujícím chutná české pivo. Řeknu vám to popravdě. Nejsem moc pivař, ochutnal jsem české pivo, je velmi dobré, ale mám rád tequilu. Já ho miluju, máte pro mě jedno, jestli ano, dal bych si ho klidně hned. Samozřejmě, kdo by neměl rád české pivo, moc mi chutná. Kdo dnes nestihl dorazit do Českého Krumlova na Mezinárodní hudební festival, nemusí zoufat. Do 11. srpna bude mít ještě spoustu možností. Čeká nás například swingový večer ve stylu Las Vegas. Adéla Cinklová, Televize Prima.